Yvain, já vím, co jsi. Neboj se. Na téhle lodi ti nikdo neublíží, i když by někteří chtěli. Zrazují tě tvé city, Yvain, musíš se je naučit ovládat. Jsi den ze dne jasnější. Já myslím, že víš proč. Jistě, že vím proč. Protože jsem hvězda. A co umějí hvězdy nejlíp? No, určitě ne valčík. Tak, znovu. Nejde mi to. No, vidíš. Výborně. Díky. Na západ říkáš? A určitě měl s sebou dívku? Jo, Určitě. Víš to naprosto jistě, nebalamutíš mě? říkám ti čistou pravdu. Výborně. To bych ti radila, ty prolhaný pse. Psa ti taky seženu. Dobrého. Hlídacího psa. Ohlídá ti zadek i předek domu najednou. Seženu, co chceš. A co třeba takovou babylonskou svíčku? To je těžké. I když... Kdysi jsem znal dívku. Víš, jak to myslím, jsem na ženské. Která měla sestru. Asi to byla ženská. Byla příšerná, obličeje jako ropucha, odporná a já... Tak dost. Držte se, kapitán je u kormidla! Můžete vyrazit do zdi. Hodně štěstí na cestě domů, Yvain, asi bude daleká. Tobě taky, Tristane, hlavně s Viktorií. Nenacházím slova díku. To nestojí za řeč. Ne, vážně, nemluv o tom. Víš, co je to pověst, celý život ji buduješ a za vteřinu o ní přijdeš. Jo, Tristane. Přemýšlej o tom. A pozdravuj mou Anglii. Rád jsem vás oba poznal. A moc tu děvku neutají, kapitáne! Co ti to říkal? Ha? Kdy mi co říkal? Před chvílí. Něco ti šeptal. Ne, to mi jen říkal, že k získání svíčky máme použít blesk. Výměnný obchod, chápeš? Tak naposled, kde je ta holka? Ta holka s kamenem, kam šla? Ty se mi vysmíváš? Protože jestli ano, zbývá ti pár vteřin života. Pitomec. Uklid to. Důkladně. Jestli si už konečně promarnila své kouzlo na celkem kontraproduktivní zkrášlování, tak ti oznamujeme, že hvězda se vrátila. Je zpátky na zemi. Já vím, sakra. Nestihla jsem to k jezeru. No vodí, našli jsme ji. Je na cestě do vesnice Zeď. Když půjdeš s kratkou přes bažiny, měla bys tam být ještě před ní. Chceš
Chceš mi snad znovu zlomit nohu? Nesmíme riskovat, že tě uvidí lidi. Já nikomu nevěřím. Ale tímhle tempem, když budeme pořád zastavovat. Ivejn, máme dobrý čas. Nemyslím na to. Neláká tě to? A co? Co myslíš? Nesmrtelnost. Že jsi mi nechtěl vzít srdce. Ne mě. Té hvězdě, kterou si neznal. Já? Vážně si myslíš, že bych někoho zabil? A i kdyby. Co s věčným životem? Musí být hrozně osamělý. No. Ale kdybych na to nebyl sám, kdybych měl lásku, pak by to možná bylo jiné. Tak pojď, už jsou pryč. Pamatujte si, kapitán Shakespeare má hrůzostrašnou pověst. Co je sakra tohle? Co tady děláš? Já jsem princ Septimus. A ty mi řekneš, kde najdu tu holku. No dobrá, baleťáku. Budu počítat do 3. 1, 2...